Ty papáš, piškotko? Ty papáš, bylinky si dává holčička. No to je lahoda, viď? Piškotku, to je lahoda. To je lahoda, miláčku. No bylinky, hodná holčička seš. Ty jsi zlatíčko, úplný zlatíčko, vzorný pacient. Vzorný pacient, ještě čůrat, kakát a bude to OK. Jo, Beruško? Berušáčku můj, no ty seš. Ježiši, to je ňamina, to je ňamina. Ty jsi hodná holčička. Hodná holka. Ano, papa holčička. Lepší něco než nic, viď? Že jo? A tam máš ještě v mističce. Papu. Máš v mističce papu. Ano. V mističce papáničko, Beruško. Tak já jdu, jo? Že tě nebudu rušit, piškotku. Jo? Ahoj, ahoj. Tě ráda. Jo. Tak papej. Papej, Beruško, papej. Jo? Papej. No ježiš.